půjdeš, ty rychle zničí. Ahoj lidi! Čau čau, čauky čauky. Takže lidi, jsem tady opět, já Rashjerm. Rashjerm je opět tady. To jsem já, Rashjerm. A mám tady pro vás zase let's play na hru Spacek. Takže se vydáme do hry. Já jsem si právě říkal, když já jsem vlastně, třeba jsem to chtěl tady na začátku, no, teď mi to nějak vypadlo. Já jsem něco chtěl, něco ohledně toho. Ježišmarja, tak asi já jsem nespomenul. No dobrý, takže v pohodě, třeba to budeme řešit nějak potom. Já jsem Rashjerm a prostě tady dělám třeba průchody skrz rozpězek například, nebo jsem udělal už průchod skrz spoustou různých her, třeba System Shock 2, Torchlight 2. Tam mám potom ještě Echo Prime hru a pak ještě nějaké další, třeba Guns and Zombies, takže když tak, jo, ještě hru Necro, to jsem procházel za ty různé charaktery tam. Tak dobrý, takže to se máte na co koukat, samozřejmě, že vy to nevíte, že já tady mám hry většinou, co se týče třeba toho, tak to zpracování, jakoby zabarvení nebo prostě té věcné stránky ty hry vždycky, že to je něco vysloveně temnějšího, kybernetičtějšího, ponořejšího, že to ponuré strašidelné většinou to, co si vybírám za tituly, takže to rozhodně. To většinou jo, takže fajn, v pohodě. Tak to tady u mě prostě chodí na kanále mě Rashjerm. Dobrý, takže jdeme se vydat do hry. Jdeme si tady dát loot game, tak já se těším, budu se říkat, já jsem sám veselé, úžasné věci, já musím do toho říkat, se pustí nějaký zrudomrt. Takže lidi, Čurák je tady, jdeme, teda Čurák už přichází, ne, teda, že za těma Čurákama už jdu a rozkopat, takže jdeme na to. Čuráci, řešte se, jeden Čurák si myslí se, tady. Takže Čuráku, jdu tě zničit, a tady bude nějaký čuromrt, takže pojď ty kokote. Přistup blíže, kam si utek, hele, on je tady je ten Čurák, tak pojď, dostaneš kropu, kropím rypánky, ty, zrůdomrde, tak, krása. Takže v pohodě, příšerka krásně zničila, že ano, tak pojď, že jdeme ničit další zrůdy. Tak, ZR50, tady máme, jak si tak nějak vidíte to, no, to je prostě úplně jasná věc, ten je minná, jde mi odpalit, co? No, tak možná tam třeba podle nějakého učení třeba v budoucnosti o let's play třeba víc charakterizovat podle té hry, aby se to jako k té hře hodilo, možná to je, já jsem chtěl vysloveně tady dělat asi tak trošku, možná je to bláznovost, já jsem chtěl dělat nějakého paladina asi, nebo nějakého hladněného hrdinu asi, tím stylem tady jak mluvím, no, tak prostě mi to asi trošku jít, tak pojďte, když si příště udělám extra záběr na to, jak chcípat, to budu vychutnávat, tak, hele, příště, dostali do ránu je po ní, hele. Zničené. Tak co, zůstalo tady po těch příšerách něco, třeba nic, tady není, příšera, mám tady na 12,
Kupoval nějakou hru, kde mi nestála moc, tak by si koupil prostě rozhodně nějakou izometrovku. To se mi povedlo, sundat, ano, tak. Tak velké dálky, počkej, tak ho sundám takhle se. Jo, jasně. Tak to jde to? Co by nějaké kouzlo, co nějaké ničilo, co? Výzor. Tak, nemůžu nic dělat. No, ale teďka jsem mrzí. Tak on se jako zastavil, takhle, a teď, aha, tak se položil, tak krása. Krása, krása, krása. Abyste píčovatku, co, tady s tím sněhem, to by bylo extrasní, krása píčovatku, co, no, aby si píčovatku. To je největší píčovatkovář, jo, aby si zdal píčovatku, tady, s tím sněhem. Tady to je generátor pít vodky. Kdo chce pít vodku, tady si může naložit kolik chce. A pít si pít vodku, ty si píti. Pít vodky. No ale nevím. Ha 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 ha. Zrpazem. Je to vám, to vám. Jako zbraň. Uvidíme. No, spíš hra mi trojí. No, co to bylo? Když má jako zbraň. No, spíš tě příště hra posluji. No, posluji zbraň. No. No, co vzáš? Spíš zbraň. No, spíš já teď budu. No. No, co? Je, byla se zničená příčina. No, trafo zase, ne, krása. To je zražený plný, co má příčiny, jo. Tady si to ty, jak se pohybují tady na těch snězích. Doufám, že tady nebude nějaký kybernetický sliz. Uvidíme. Ale není by se mi kybernetický sliz. To si někdy povíme zase v nějakém povídání, co dělám třeba. Ale já jenom, že tyhle ty příšeráci, proti kterým teď musí hrdina bojovat. Oh, tak minu. Ani ne. To není sladno. Já bych to nic neumět. Vidíte jo, tady když teďkom všude ten sníh a tak, tak prostě ty příšery teďkom nabrali na té kybernetičnosti, mechaničnosti. No prostě na robotičnosti, takže. Teďkon už příšerky nejsou, fakt jenom to tvoří jako nějaký ty jak si tak lehce kybernetizovaní nepřátelé, ale prostě třeba guillotine na začátku, přece jak byl to byl ten s tím mečem, ten, tak ten byl hlavně vždycky s guillotinou, jako nějaký lehký bojovník a já jsem to chtěl protknout, že teďkon vypadají už jak nějací rytíři ti. Nepřátelé, tady všude ti vše možní. Jako nějací rytíři, že ano, jako už těžko odění rytíři, no jasně, no jasně. Tak co? Vyžička, tak mi drhne myš, jasně. Tak. No je. Tak. Tady, nepojďte ještě, tak, no, je. Hurá. Tak, to se tě přesunou do základny. Yes. Asi. Tak na základně teď budu muset vybrat nějaký úkol, ne? Nikdy žádný úkol to není, tak dobrý, fajně. Je, musím upravit myš, tak dobrý. No a teďko tady jdeme prodat věci. Yes, takže fajně. Já tomu rozumím, oh je. Chápu, ale prostě
Já to vidím z té jedné strany zase. Takže 14,26. Třeba nemáč rozhodně nepotřebuje panici, takže ji prodám zbrojíři. Zbrojíři prodám a tady je nějaká zbroj, tak se jdeme podívat, jak je úžasná. No tak zase tak úžasná, bych neřekl, že je zase nějak extra úžasná, tak zase tak úžasná mi nepřijde. V tom přijďte hodnotit nějak vy, komentáře a lajky, co se vám líbí a co ne, ono to jinak tady u mě nejde. Tak jdeme tady třeba týkon hodnotit, tady meč, třeba ten prodám, jo? Takže, to třeba nějakou zbroj koupit. Nic tady nejde dál, Tak. Takže, to je má. A tady tady ještě pryč hologram, ten dám pryč. A short range teleporter, to mám lepší, tak tykon, tak. Takže tady ten teleport, ten bude v pohodě, nabitý. Tady, kolikže to má článků, 4 z 5, takže dobijeme mind control, nádherně. A budu potřebovat jenom 10 000, ono je to ještě dvakrát tolik a budu kupovat zase nějaký bio či verzality. Tady žádný není. Léčivo by bylo pro hrdinu, takže super, to je v pohodě. No a tady to vypadá teďkon tak. Jdeme zase pokračovat. Takže co, v pohodě jdeme. Já si to zasekal trošku. Pojďte, nemeníči příšený. Tak. Little bit. Už je to v pádě. Nemeníči příšenáky. Krásně. Jeden, druhý. Tak, v pádě. On ještě běží, ty konce to nějak brutálně seklo. Já jsem dobrý, určitě jsem příšeru, to příšera mě netrefila, tak to jsem dobrý no, Tak pojďte příšery, pojďte. Víči, mechaniko nájde třeba, tak ta příšera se mi není moc. Tady bych mohl tak kreslit, myslím, že asi asi to nemá nějak zvlášť cenu teď, když dám ty věci, které mě tak nějak naplní více. Přijdu tady spíš, že mi přijde asi lepší třeba něco, čím se zbytečně moc nevyčerpávám. Ono to není zase tak vyčerpávající pro mě hrát tady tu hru. Tak jsem to začal zase nějak sejkat, co už tak dobrý. No a co, tak nevíči, ne? Jak jsem říkal, že jsem slizem mechanickým, kybernetickým slizem, to je něco jako mechanický pomeranč. Ale tak jeden starý film jsem tady zmínil, tak to nějak nebudu ale zmínat, mechanický pomeranč. Jakési ty zvláštní mluvy, jak tam mluvili, jako tak zvláštně, jak ti kluci nebo co tam bylo, já už to moc nepamatuji. Že oni měli nějakou zvláštní potřebu všechno to tak jako říkat nějakým zvláštním slangem, že oni si učili nějak tu svoji vlastní mluvu, to bratrstvo a že tam mluvili jako nějak tak divně, to je film o něčem velice zvláštním, co ti lidi někdy prostě dovedou udělat s řečí a s jazykem. No, prostě mechanický pomeranč samozřejmě. Já vím, že
prostě různých zpracování těch jakých je třeba hodně, těch různých románů, filmů, knížek a... A jenka řešití, že jo, těch různých... psychedelích, těch jejich dobových, jak v té době měli třeba kočky, ty psy, konvice a teď tam bylo všechno malé, velké, různě tam běhaly ty karty, no, tady, tak asi. Třeba... pokračujeme. To nejde, že já jsem nemyslel, že jsi zrovna mrdý, co jde. Tak. Very nice. To je nějaká mina. To nevím, kde je to nějaká studnice mění. Studnice ZR50. Pojďte, pojďte příčeny, tak. Pojď mi do rány, tak. Tak, pohodně. Co ty? Hele, tak to jsem rád, že to skončím příšery, ale já jsem ho zničil. Yes, yes. To byl zvláštní paprsek, nějaký zelený. A tak v dnešní době třeba u těch filmech, já vím, že třeba ten Fallout Labyrinth, ten je, tak nějak trošku... Jakési psychoze, třeba to viděl, tak když tam je malá dětička, to má teda malého psychozu, že za ní akorát chodí ten fál, ona vidí tu různé halucinace a říkám, že je to plně skutečné a pak ty lidi okolo ní, ty vidí, co je to ve skutečnosti, ty to teda vidí z toho teleponeru, no tak prostě to je celý film, jako jedna velká halucinace, nevím ti, se příčený. Fallout Labyrinth, já ten film mám velice rád, asi kdybych tedy mohl, tak já si ho koupím, ale nemám kde. A já to tady krásně přidání filmu beru tak, když se třeba někdo na ty filmy kouká, tak já se nekoukám také. Já tím samozřejmě to beru tak, jakože já tady mám prostě spoustu věcí, které jsem nedělal, takže vy se můžete koukat třeba na to, co tady mám, já někdo mám prostě... To bude nějaké jiné věci. Takže... Já jsem Ranger, mám tady pro vás... zase... nějaké ty scény s příšerami, jak je budu zabíjet, to je. Takže... Mini... těch je tady teď jak na seto. Takže ona je tady jedna, tady další, ono to není zrovna moc vidět, co? A jak to, že tam mi na vedlení nevybuchlo, že by to udělalo jako ten výbuch, tak nějak by to takhle povybuchovalo. To prostě nejde, no, to nejde. Tak jdeme. Ale tam to bylo ZR50, to je jedno z těch zařízení. No co? Tak. ZR50, dáte mi něco úžasného. ZR50. Jak si teď nebyly moc koupené na články, ty články nějaké z nich vypadly. Já jenom nechápu, proč já tady mám takovou zimu, a tady mám zimu ohromnou. Já už jsem zatopeno a nevím, čím to je. Já si připadám jako mrazicím boxu. Co mi to vadí. Takže já si tam vyvádím spoustu různých důsledků. Takže to můžete vidět, tedy to nejlepší, co vám mohu nabídnout. Tak v pinu. Pak to vyřeším, teď si nemohu nějak zabývat. Připadá mi, jako kdybych nechal otevřené okno. Tak.
skočí zase. Tak hrdina postoupil na level, tak dobře, jdeme tady doplnit tady na výši hrdinovi. Jde teď na výši třeba nuly, čekám tady na výši, tak. A jdeme to zavřít to okno. Yeah. Tak to, jsem dobrý. Mám říkám zlepšený. Dáme pryč zbraň, jdeme zase trošku pořechat ZR50. Tak tady teď nebudu moc ničit nějak, jako ZR50 nedrá. Musím říct extra kanon. No, tím je zničím najednu ránu ty nepřátelé někde. To jo, jak to moc nejde. Je, já jdu teďkon tady, tak, taky. A jdeme tady. Počkej, co jsem to říkal, jo, ZR 50 vyrůní, tak jo. Tak, pohodě. Jedna mina za druhou. A jenomže tady myslím hledám červenou kartu, pokud vím, že potřebuji najít kartu. Právě červenou a pak zelenou. Tady bude ta červená karta, počítám, že tady nikde bude. Počítám s tím, že tady nikde bude. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat. No. Tak já beru ty miny jako příšery, mi to nevadí. Pohodě. Jo, krásně poničíme. Co ty zjede? No. Yeah. Magnetic Rifle. No. Tak, nevíče. Jdeme pro tu Magnetic Rifle, což? Jdeme. Jdeme tady Magnetic Rifle. Tak vypadá, co dáme, že by tady byla jako utěžná věc. Ještě tady. Tak, skvělý. Začneme větší Z50. Třeba líbí ta magnetika rifle při CD, není to špatné, ale ona zase jako určitě nejde. Myslím, že ho nepřijde bez cíle spoustu střeliva, třeba oproti tomu kanonu. Takže žádná sláva to nebude. A tady ten kanon bez tak zahodí. Tak nejdřív zapravíme to slovo. To je blbost přece. Červená. Mně se líbí, jak teď hrdina nějak nepřichází fakt prostě o zdraví, protože ti nepřátelé předtím střelili na dálku, takže ti tady teď už nejsou. A ničíme příčiny, jdeme zase pokračovat. Teď ti to střelili na dálku. No někam zmizeli.
Tak, jdeme tady. Takže. Tak, jdeme tady prodat věci. Tak, jedna věc pryč. A tady ty další věci. Ty budou asi už jen tady pro zbrojíře. Takže v pohodě. Tak, identifikujeme věci. A jak na to koukám? Hele, vnuce. Jo, to je zbytečný štít. Štít nepotřebuji. Tak, jdeme identifikovat další věc. Nějaká přerobička. Tak, teď další věc dám pryč. Tak, teď tohle. Nějaký solidní armor. Hele, tady. Získal nějaký solidní armor. Potřebujeme na to strany 105. To zatím nemůže používat, ale já mu tu strength rychle navýším nějak. Ty body, které jsem tam měl předtím, ty bych teď tedy potřeboval. Nějak s tím teď už nemůžu nic udělat, musím koupit nějaký ten biochip. To by pak šlo něco dále dělat, ale mohl bych. Tady z těch zbrojí full armor, tak z těch tady hrňa nemůže používat nic, oh yeah. Ale kolik potřebuje třeba strange 115, tady to potřebuje 103 třeba. A kolikže mu tady skýtá to chránění, 38 třeba. Jo, takže já tady udělám to, že biochip verzolety bych potřeboval koupit. Tak já musím jít ještě vydělávat. To teďko jen tak nepůjde. To teď jen tak nepůjde. Tady něco dělat jiného. Musím mít nejdříve ještě nějaké ty peníze vydělat. Já chci nějaký... A počkat, tak on má teďkon The Strange... Yeah, 86. Tak to bych potřeboval těch bodů ještě více. No. Mám tady možnost jako to řešit tak, že tady udělám to, že tady jdu tu zbroj. Tady k někomu dát, tady z těch pandáků, já bych to dal. Ale já ji nechám tady u tohle zbrojíře, tak já ji tady hodím. Já ji tady takhle dám. A jdeme teďkon zase pokračovat. Takže pokračujem opět v plné síle. Takže jdeme zase na to. Tak lidi, takže jdeme zase na to. Lightsou to třeba. Skvělé. Nějaké příšeny by tady byly třeba. Všechny mrtvé. Roboti leží. Roboti se jaksi nějak zvlášť snad nerozkládají. Jdeme tady vzít zbraň do ruku. A tady mám ještě nějaké věci. To nebudu prodávat. To je dobře. Vidíte tady, tady je východ a já potřebuji tedy nejdříve červený klíč. Je bude tady ještě žlut. Nějaké žluté dvěře, takže to bude červená, žlutá, zelená. Červená, žlutá, zelená bude potřeba. Tak jo, takže já tu červenou, žlutou, zelenou budu tady postupně najít. Karty, najít.
červenou, možná se zelenou. Tak to asi bude, tady nějaká úžasná zbraň, já jsem řekl na schvát právě tak, jakože se na nějakou těším, takže dobrý, takže tady, takže tady, tady musím identifikovat 28 a 44, třeba to nebude zase tak dobrá zbraň, nějaký ice launcher, identifikuji ho potom, prostě zbraň. Za to nakoupím nějaký ten biotip, personality. Takže mina, jasně. Pohodně. Dobrý. OK, pohodně. Třeba... Tady, tak. Takže přišel. Aha, přišel na to, pojď přířko. Krásně by měl příšera, krása. Takže to jsem ty příšery krásně ponestrojil. To by na ně hry, tak zůžím se jako přehodit těch příšer nemrtvých. Jak se na lodi nějaké tady ve které letí pandová, prostě ty příšery tak vyrojily, že tady začaly na panáky útočit a oni tady poslali právě jo, tak se, prostě já tě zničím. Herně na tak za to hrají. No já bych řekl, tady ten bot, jak jsem ho tak vymyslel. On je to, třeba bych řekl, nějaký Ganodin, nebo třeba Paladin, tak něco Ganodin, nebo Launcherdin. Je to je Launcherdin, jo, to bude Launcherdin. Neníčit plazma Launcherdin, či ničím. No tak já můžu tomu, to je no takové filmáne, když mi to kde. Tak, on jako ne? On jako vychodil sám, on jako nevím, takže nevím. Tak, co takové head? Head? To je zvláštní, co? No co zvláštní? Hell, když to je jako peklo, jako hell. A tam je to, jako hell. To je zima. Tak nic. Příšená. Yeah, I'm monster killer, no. Co? Já vím, že příšený, nešlo by to jen tak bez nějakého toho nebezpečí, tak nějak bez toho všeho možného. Jaké to nebezpečí se sem tam ukáže, ano. Tak, jdu. Příšerky moje, takže zjistě do 50. Co mi tady dáte úžasného? Takže věci, už nebudu muset jít prodat. Už toho více hrdina nemusí, takže launcher vyhodím. A jdeme tady na to, teď ten launcher vezmu na základnu, třeba bude nějak užitečný a já tady udělám tady tuhle tu krásnou věc, že to tak jako poskladňuju, takže ono to zase tak špatné nebude, tady s tím děláním toho nebo onoho, takže jdeme na základnu, teda s pobráním toho nebo onoho, dobrý, jdeme na to. Tak. A tady takhle tak, prodat zbrojíři, skvělé zbrojíři, tady máš, tak kolik mám peněz, 14 tisíc, tak to ne, jo počkat, já mohu prodat, jo takhle já prodám ještě mám v rukách hrně na ty věci, tak já to jdu prodat, takže jdeme tady to zajdá tak, to je nádená, a takhle, že to dám, že by to chtěl jako dát jako, to podá dobrý, tak jdeme. Tady prodáme a ještě tohle. Tak. Co tady z těch věcí? Když to něco koupit nebo nekoupit? Tak dobře, nebudu nic kupovat. Jdeme se podívat tady. Je to tady. S těmihle. Úžasný.
mi tady tak, že je tady třeba ice launcher. Tak ho identifikuji, tak co? Jak to vypadá? Takže to je nějaký megashit, takže ten pryč. Peněz má teď hrně na dost na nějaký ten biochip vrzlety, takže já bych třeba nějaký koupil. No, tak nějaký koupím. No, tak. Biochip, třeba. Bych na nějaký měl, ale ne, tak já jdu ještě na nějaký šetřit, počkat. Tak, dáme tady zbraň. Nice. Yeah. Tak, jdeme teď kombovat proti příšerám. Proti příšerám a nějaké vyšetřit hned. Tak. Takže. Pak jde nějaký sekání, tak už to v pohodě. Tak jdeme. Je, znamení. Nemůžu ti po mně, víš co, jako věříš jako na to nějak moc asi. Někdo asi navanul. Tak, jdeme ničit. Tak, dáme prý zbraň a jdeme ničit příšerný. Longbow, třeba longbow. To byl, takže to se penízky krásně hrál, nějaký ten biochip vrzlety, by tady tady tak, byl, dostupný, takže v pohodě, budeme tady dát tady do šrtu, tady je tam krásně upichoval pěstí do toho šrtu, takže tak. Nic. Aha. Je, tak to trafilo zase takové, no. Jdeme se podívat, co tady bude dál, ne? Právě kam nás hra zavede teď. Takže pak je... Já tady vidím klíč. A co když je třeba jako... Mezi těmi prvními dveřmi, kam mají hrněna, to když tam přitíhnu té dveře, ale tady to nejde projít. Projdeš, tady neprojdeš, efektaxi, neprojde, efektax neprojde. Tak to jsem taky komandr efektaxi. Dobrý, jdeme tady nahoru. Uvidíme, jak se tady hneme. Takže nahoru a bude to tady... Takhle pokoužím. Číhají příšery, to bude mít problém sestřelovat tamhle tohohle Rotten Torturer, to není nic dobrého, neskýtá ty příšery na dálku. To je z těch věc, kde připadal jako někdo hodný ostřelování hrněny. Se našlápli. Robert Hoffman. Mám vždycky typu smrti z toho, jistě. Takže... Horší jak šlápám nohu, tady je šlápnou na miny. Mina je právě tady, takže je odpálím. Tady, jo. Tak. Jdeme. Mina udělala labu. A tamhle ten torturer, tak se ostřelíme do torturera, nestřelí do torturera. Torturer je moc daleko, takže nedostřelí k torturera. To je gulami buče, tak jak mu bude ubírat hrně, nebo udělat ten gulami buče. Nějaký nezničí, ale proč to není ty zvář dali? Co to je za hru?
on jde zničit. Je on nějak chráněný? A čím je to chráněný? Je jako chráněný? Jako, jak je jako chráněný? Jako... Ne, není jako nějak chráněný, ale prostě... No to své pole snad nějak nic neznamená, ale prostě... to je udělané. Tak já budu tady. Tortuér, prosím. Tortuér nějak není. Tak já to musím udělat... Tedy tak, že já tady... tady je... Zelený klíč, vidím, je tady. A... což je tady to žlutý. Tak já to udělám tak, že tady pro ten klíč jenom skočím, rychlo vezmu a půjdu. To se s těmi příšerami nebudu dohadovat, tady. No se jenom můžu teleportovat. Tady se nemůžu teleportovat. Takže hrdina se tady nakonec nemá jak teleportovat. Tak uje, takže nejdříve je žlutý klíč. No, tak nás tady teď čekáme nejčí cestu za žlutým klíčem. Hrdina se rozhodl. Takže musím jít na to. To už nějak vypadne s tím biochipem verzality a když budu chodit, tak on hrdina bude moc nosit tam tu novou zbroj, jakou tam má. Takže to dělá na nějaký opravdu hustý biochip verzality. A budu to tam muset zase toho potáčet. To bude dobré, co? Když se na to oportoval, tam máš jako tu kratku a jde, on jako tak se. Takže tak, čanky. Tak on stejně teleportuje. Dobrý, jdu hrát, žlutej čip, teda žlutou kartu. Tak, jdeme tady, jednu zrninu. Tak, čiliči. Je, co je tady, ale... Nějaká pasina. Tak já jsem chtěl žlutou kartu. To je tady. Kde to bylo? Tady? Ne, jo, to je ZR50, to není žlutý klíč. Ona je žlutá. Tak jinak co? Kde bude žlutý klíč? Tady. Že ano. Třeba tady bude. Třeba ne, jdem to zkusit. Já bych potřeboval nějakou novou zbraň, protože to nejde a potřebuji zničit. Jak si to výváři představovali, že tady ty příšery budu mít tak nějak rozeseté a že je pak budu postupně odpravovat, že to budu procházet cokoliv bez ničeho příšer a že se k ním pak někdy vrátím s nějakou pořádnou zbraní nebo že pak třeba zapnu v sklenících nějaký kyselý déšť, takže to ty příšery rozstaví. Takže. Co by tady šlo tak... Dělat. No, někdo dělá. No, někdo jak dělá, že... Někdo dělá. Takže. Dělej. Třeba dělej. Tak. Anděl jsem jak dělal. Ničíme. Anděl si dostal na sebe. Ničíme. Tak co? Příšery? Nic? Co se jsem to dělal? Příšery, tak pojď. Nic. Tak nic.
Yeah! Si tady dál nedostanu. Je to tady zaminované? Tak to byste chtěli, to byste chtěli. Tak to ne. Že ten člověk jako tak vycítil prostě tu explozi, prostě nejhrůznější chvíli, teda ta příšerek prostě vždycky začne nějak jako pozorovat. To je neuvěřitelné, ale jako pozor, jako víc. Tady teď ta, ten pozor. Jo. Jo, jasně. Pane, jo, mají důležitý. Všichni rušené, dobrý nic mě. Teda ze tady 50. Jdeme nic jít. Pomoc. To, Abramov to ruší. Tak na to šláp jako Abramov má, no. Abramov má nějak plán. Tady tripy. Dál bych můj nůže trošku více, tripy nůže dát třeba. Když to bude mější, jo. Když jsem skládal ten track šiva, tak pak ten byl tady. To, ten první poslech, ten stál za to. Ten byl rozkoší samotnou. Také v nějakých teplých krajích s cigárem jsem si přišel. To byla fakt krása. To byla úplná džungle prostě s Šivou, takže v pohodě. Šiva, můj trenér, kdo ví, ví. Samozřejmě, že patrně bude z toho mého nového alba. A já jsem si říkal, jak by se to album tak mohlo jmenovat. Prostě. Zatím nevím, jak by se jmenovalo. Takže... Tak, ježiš, má ta příšera, to moc nevím. Tak se ho dostal nás. Tak, tady jdeme takhle. Tak, rozmagán třeba. Tak, mina. Whatever, mina. Takže mina, pojď, nebo jít. Yes. A je blástr, ale ten blástr je jak vrhač nějaké hořící plazmy, to. Což, no tak on je to plazmová pistola, ale to prostě jak nějaký vrhač želé. Jako vrhač gumových mrvítků. Prak na gumové mrvítky. Třeba rodina v této hře, jak je tady spousta těch zbraní, třeba těch neelementárních, jako třeba ten vrhač té kosy nebo pilového kotouče, prák, tak tady tyhle ty jak působí vysloveně damage a ne žádným elementem, tak já nějak jsem se rozhodl, že za ně nebudu hrát, ale u nich o to, že co já vím, tak ty prostě nepotřebují snad žádný zdroj, nějaký extra, že třeba články nepotřebují. Já vlastně tak nějak neměnil už, prostě mě stačí, že mám, co mám. A kdo chce, tak je to třeba zahrát nová hru, já tady nejsem žádný receptář, nějaký zážitky, to si už víte, tady mý chod splní třeba. A tady dostá ze sněhu nějaká modrá květínka. Já jsem právě říkal o tom Šivovi, prostě, že on je to nějaký džin, nějaký jako modrý, takže jako, ne že nějakou čistou čerou manou nebo čím, ale prostě, že je to, no právě džin, jako Aladin, prostě, ne Aladin, ale džin, jako džin, no a pak mi právě napadlo džin, no tak, tady Šiva, tak neřeším nějakýho džina, no, to nejde. Yeah. Já na tom jenu prostě podle sebe. To mám nejradši. Já jsem něho hrozně, já vím, no. Můžeš říkat, že to je to nebo to, protože to nejde tím, co chtějí. Prostě tak. No, tak ne. Dobrý, darem. Tak. Jak by to mohlo vypadat v budoucnu tady s těmi zbraněmi? 17 států, hele, to vypadá slušně.
Takže hrdina za ty články teď bude mít nějaký ty ruský bioči verzety. Ta zbroj krásně bliká tady, fakt super, jak je to vybité. Tady ta ikonka, že to nefunguje. Tak jdeme se podívat nějakém tom biočipu verzality. A já chci nějaký super biočip verzality, takže ho jdu schánit. A to se teď chvilku neuvidíme, než ho seženu, tak se neuvidíme, udělám skok. A až tady budu mít nějaký vhodný biočip verzality, tak pak budeme nějak dále zase pokračovat. Takže hopky dopky, skoky tady. Nějaký biočip, knowledge. Aha, dává 19 knowledge, tak no tady to koukám, tady ten dává 12, tady ten 10, takže já kdybych koupil tady tenhle ten biočip knowledge, já ho koupím. A koupím ho místo to verzality a pak koupím biochip síly, tak ono to bude, to třeba nebude špatné, ale tak já jsem chtěl koupit, protože se mi tady nedaří zatím pořídit nic jiného, ten biochip verzality furt nikde. No, protože ono by to bylo, to by bylo 19 a měl by to knowledge, 19 knowledge, tady s nějakým biochipem rozlety, tak ono by to vyšlo možná tak na stejno, takhle bude mít třeba tak těch 12, jo, zase nějakých k tomu, takže to by celkem za to, jo, že by to, tady mám 12 atribut na jeden biochip verzality třeba, nebo 10, když to takový nějaký bude. A tady, že bych to udělal, že bych pořídil síly a... Tak když to sečtu, tak ono je to třeba, tak okolo těch 20 by to bylo. Třeba k knowledge a k síle za oba dva, takže já tady, jak na to koukám, tak možná bych tam dal nějaký přes těch 19, ale když koupím ty věci zvlášť, když to udělám místo toho jedním síly a jedním tím knowledge, tak když to udělám oba dva tou verzletou, tak tím dosáhnu toho, že to budu celkem spokojený, takže to pak ještě nějak doladím, ono to bude v pohodě, takže v pohodě. No, jdu pokračovat tady zase za pátráním po nějakém tom biochipu verzality, takže jdu na to. To je hrozný. Pořád nikde nic. Takže zase nic. A jak je tady s těmi síly? S těmi biochipy síly, je tady někde něco? Ne, nic. Tak. Se podívat, jak to tady vypadá, a tady nějaký biochip verzality.
A to je nějaké slabé, super bioči brzality a ten dává 8 to all attributes. To je tak nějak málo. Mně se líbí, jak je tady slyšet, tady, co se týče té hudby, že tady je slyšet jakoby nějaká frekvence. Jako ono se tak jako udělá, jako je to... Víme? Super bioči verzality opět, ale tenhle ten je ještě lepší v tom, že on tady má jaksi těch bodů, které přidává ke všemu, tak 7. To je prostě jaksi málo. Nějak zvlášť moc mi to nevyhovuje. Bohužel, vyhledy dále. Tady je třeba Super Biochip of Strange. Tak já bych řekl, že ten je asi hodně dobrý. Prostě kdybych to dělal tak, jak jsem říkal, tak bych to už asi dávno měl z krku. Takhle prostě hledám biochip verzality nějaký extra a tu zbroj tím stejně tak nějak nenavýším, ale já to dělám tak, že prostě dělám to, že ho koupím ten biochip verzality a když mi nějaké peníze zbydou, tak tu zbroj opravím, kterou mám, bude zase na chvíli funkční. Takže super, no to. Tak, jak to vypadá? Nic. Je nic, tu nic. Biochip verzality. Mně připadá, že se ty biochipy verzality pořád tak nějak jakoby zhorší. No, tak. Dobrý, takže 3 tu attributes. Oh yeah, fakt super, tak to si velice přeji. Takže zase nějaké biochip verzality. 4, 3. Jaké to takové jaksi roštípané, to takové jakési roštípané, nějaký kámen duše úplně na kusy prostě. Tak to nebude moc ono. Tak co? Nic je. A nějaký by tu byl. Citu atribut, to je malé. Tak jak to vypadá? No jo, no jo. Žádná snáva, žádná snáva. Tak, a zase nic. A. Tak, jak to vypadá? Biochip verzality. 5 tool attributes. Oh yeah. Tak to asi nebude tak jednoduché, jak to na začátku vypadalo. A... Nic, jo? Nic tady není, yeah. Oh my god, moje hra mě odměnila, tak co to bude? 10 tool attributes, yeah. Tak ono je to lepší než nic, no. Tak já ho koupím. A... Tak, teď mám biochip. A tak to je nádhera, ten přidává ke všem atributům, jeden takový tady už mám, 10 dual attributes, tak jeho dám tady. A tady ten biochip knowledge, ten mohu teď prodat. Takže teďkon je hrdina vybaven zase o něco lépe, to je dobře. A jdu tady nakoupit hačaty. Takže to bude vůbec nejlepší, jich nakoupit více a teď jdeme opravit zbroj. A jenom kouknu, jak to vypadá. Tady už
Žádná další nová zbraň nebude? Nebo bude? Já bych chtěl ještě nějakou další novou zbraň tady. Když by tady ještě nějaká další byla, já bych tady chtěl, aby tady nějaká další byla, tak... Když by to tak bylo, takže teď tady opravíme tady... Zbroj. Ona už je v mínusu, tak ji upravím, tak. Takže, pohodě. Tak, jdeme tady udělat to, že já tady tyhle ty věci dám ještě do pořádku. Tady. To jsem chtěl tady ten skill dobít, tak dobře, tak jdeme pořád tady, tak jdeme ho dobít. Pistol jsem projel. Tak, taky dobitý. Takže cestování bude teď pohodlné, bez problémů, tak to je super. To je super, super, super. No lidi, takže když tak Jarežděrm se tady s vámi teď konc rozloučím. Jarežděrm s řidinou Affectaxem, s tím se vám loučíme. Takže když tak se samozřejmě pro teď konc mějte, uvidíme se v nějakém dalším díle zase. Při průchodech skrz nějakou hrou se mnou s Rajderm. Teď to je třeba hra Spacek, jaký procházím skrz. Takže hrdina Fikta, jak se s vámi takhle učí, to je můj hrdina právě. Tak fajn, takže vidíme se v nějakém dalším díle hry Spacek, tak se mějte. Rajderm se s vámi učí. Ahoj. Tady na Fictax. Tady to musím ještě na tady quit a bude to úplný konec. Yeah.